Eu tô panorama de... Bum shakalaka, bum shakalaka, To je taková divná, prostě všichni trénujou ty nejnovější koně. A já se tady tak trénuju Apollosu. Tak jo, kde seš? Tak jdem do té epony. Moment. Já se tady musím ještě udělat reputaci. Okej. Ta hudba. Girl in Bread Long Hill, prostě. A kdyby to bylo v češtině, tak je to Bread Long Hill a Nicole Long Hillová. What? Co to? Zlomí kopec. Vata. Co je? Já jsem tady viděla Shira, který ty bogo měl na sobě oko. Co to bylo? Yeah. Moje bednička se zapla. Já? Jo. Ty bogo. Hej, tak kámo, jsme totálně retardí. Uva! Kůžu! Co děláš, ty bogo? Já nevím. Bobry třina. Tak ale vím si to. Je, aha. Ty jdeš teďka na druhý? Mi... Druhej? No. Jo, no, já pak přijdu. Oh my god, to jsi viděl? Nesuru taková šunka. Ne, nebudu žná přiče. Ale já se aspoň hezky oblíkám. Ti chceš říct jako co? Že ostatní na staré dři se moc hezky neoblíkají. Ti chceš říct jako co? Nic. Radši to žubu. Že... No to není vtipné. Ale je. Come on. Ty vole, já jsem bez chatu. Oh my god, já mám questy a jsem level 2! Yes, jo, mám sedlo. Oh my god. Že vypadám jak trotlo. Operní zpěvačka. A to tady tak hraje, vole, ta hudba. Oh damn, já mám hotový set už. Ty vole, já mám taky krásný set Starter Gear. No v Morlandu nejspíš budu. Tak jeď ke studně. Ke studně dobrý, no. Ke studní. Dobře. Jak se jmenuješ? Nicole Longhill, ty bogo. Jo, aha, ty jsi na Nicole. Ježiš, vždyť jsem to říkala. Hej, bej se, já tě nevidím. No, nejsem na E1. Jak se jmenuješ? Daphne Autumbe. A já tě nevidím, já nejsem na E1. Počkej, Daphne. Jak? Autumne. No. B-E-R. Jako podzimní medvěd. Nejseš. Nejsem, no. To je škoda. Ani no. Hala. Ne. Je to škoda. No, ne. Tak se zase uklidníme. Já nevím. Máš to se mě neptej, já nemám smysl prostě. Dobrý, no. No vlastně jo, to jsem si všimla. Tak nic. Myslím, že mezi náma je konec. Promiň. To nechtěla. Jo, 155 milion tak latá, vole. To je divný. Ale ne, není. Dobrý. Já jsem to dala na toho šedýho Andalusa. Johanna Hummingbirdwall. Ursula Shark Girl. Ano, dej si to nejsměšnější jméno, co tam bude. Ne. Alexandra Turtle Cage. To je docela dobrý. Alex. Julia Ice Rider. Auristella Reinhardt. Auristella je hezký jméno. Felicia High Sister, Saga Silver Knight, to už je. Ava Big Fire, fuj. Avery Silver Step, a to už je. Maggie Steel Wall, já si dám Maggie Steel Wall, to je drsný. Drsný jak hladká mouka. Co? Drsný jak hladká mouka. Fuck you. Moje tu samé postižené hřívy, ale tady to je hezká.
Ne, tady to je hezčí. A bílá vypadá jak starý dě. Koko caramel. Orange sheriff. Have quad. Já nemůžu najít toho show. Ptáka. Ultra bullet. Melody dreamer. Moon shadow. Jo, hill shadow. Hollow boy. Fadeborn. Mám si dát Fadeborn? Ne. Mint strawberry. Ale já nemůžu najít ptáky. O, ty se k sobě hodí Confirm. No, povídej. Já nemůžu najít ptáky. Hadek podstal. Ale já se tady projela celý zale dale. Co? Mě utíká papír, teda. Mám ptáka. Fuj, tyhle. Ježíš, ještě jednou ptáka, ne? Nula ptáka, budu letět kvíc. Chápeš, to za jeden quest mám rovnou level 1, vole? Hej, schválně, jsi sem na EE jedničce, přijď do Morlandu. Já teďka nemůžu hledat ptáka. No tak už ho chytni, jako. Ježišmarja. Tak přestup do, na E1. Mně se nechce, já to kašlu. Jeno, ty se mi nelíbíš. Ignore. Into cold gold water for you. No, dobrá. Ty udělej cover normálně ten, na tu písničku, budeš mít. Ale ten kůň je strašně moc hezký. Proč jsem si neudělala tak hezkého koně a udělala jsem si takovou hnusnou tu. Vypoď mi to. Toho koně? No, tak co asi jiného. Třeba ptáka. Ježiš, to je uchylný strašně. Co ty? Já? To doufám. Ne, vůbec. Ty jsi hledala ptáka, já už ptáka. Ne! A já furt ještě hledám. Nemůžu ho najít. Věc, to jsou lagy jak moje děvka. Cože? Ty máš děvku. Mě někdo chce do friendu, nějaká kapuha aipa kondo sondo. Kondo. What the fuck? To já ti trošku neode... Level up! Pane bože, nějaká hnusná blondětá štětka. Já nevím. Já ti vyfotím toho koně, jo? Mhm. Jo, nechápeš, to už je. Můžu tryskat. Já kamo, už můžu jet galopem. To jsi dobrá. Ty vole, jo, ale to je hezká Jak to, že mám blondětý vlasy? Když jsem si dala... Neřeším. Tak já už jsem to vyfotila. Tak se jdi třeba se svojím taťkou. Ježiši. Nic lepšího nenapadlo. Počkej, vloži. Aha, ježiš, já jsem slepá. Že mám. Sorry, já prostě nejde. Ojedu ti, ne, neojedu ti koně. Protože si ho pojistí z mě. Cože? Nelíš.